Na internetu najdete mnoho konkrétních příběhů lidí, kteří měli slávu, peníze, zajímavou práci, ale klid, vyrovnanost a štěstí našli až od chvíle, kdy přijali do svého srdce mě, Pána Ježíše Krista. Většina lidí stále spí, je z 95 až 98 ovládána programy negativních entit, není možné je najednou probudit, protože by je to poškodilo nejen fyzicky, ale především duchovně. Je třeba vycitovat, komu a co říkáte, abyste nenadělali více škody než užitku, naštěstí poznáte, kdo je připraven na konkrétní informaci, jak jsem už sdělil. Každá bytost má ve své DNA obraný mechanismus, který ji chrání před přijetím informace, neodpovídající její duchovní úrovni, vibracím, jednoduše se vám vysměje a přestane vám věnovat pozornost. Nebuďte kvůli tomu rozladění a smutní, protože vše má svůj čas, jste tady proto, abyste šířili informace a lásku, byli příkladem pro ostatní, někteří si na vás vzpomenou až tu mezi nimi nebudete, po převibrování, až vyklíčí semínka, která jste zaseli, pak vám dají za pravdu a i po delší době se vydají na svou jedinečnou duchovní cestu zpět ke mně, využijte čas který ještě máte, co nejlépe, dostanete ode nedar v podobě události, varování, abyste ještě usilovněji a s větší chutí šířili boží slovo. Zejména nové zjevení pána Ježíše Krista, všechny jeho části, protože je pro současnost nejsrozumitelnější a nejaktuálnější, nic a nikdo nenahradí moji lásku a pravý život v pozitivním stavu. Pochopí to až ten, kdo po zkušenosti s pseudoživotem v zóně vymístění převybruje, či se inkarnuje do vyšších dimenzí pravého stvoření, vy všichni jste mými učedníky v těle Ježíše jsem řekl Tomášovi. Nepochybuj a věř, že jsi mě viděl, věříš blahoslavení, kteří neviděli a uvěřili, vy, přímí účastníci v zestupu lidstva budete mít výhodu před těmi. Kdo se o životě v negativním stavu a mém zásahu dozvědí zprostředkovaně, proto bude tak důležité, abyste ve své práci pokračovali i po převibrování, absolutní dokonalost jsem pouze já. Vše ostatní je relativní, vyvíjí se a stoupá, i klesá, ke mně, ode mne, až nebude existovat negativní stav v dřímající ani aktivní podobě, bude k dispozici pouze virtuální záznam, aby posloužil všem. Kdo by si položil otázku, jak by vypadal život bez Boha, i tehdy budete mít co dělat, vaše zkušenosti nikdy nezmizí, využijete je ve všech dalších životech i v novém cyklu času, už se nikdy nestane. Abyste znovu zažili izolaci, vymazání paměti, ovládání, poškozování fyzické, duševní i duchovní, obětujete se pro všechny bytosti v multivesmíru, jste doslova zachránci života. Máte-li i po přečtení předchozích kapitol této knihy strach o své nejbližší, poradím vám, dávejte jim co nejvíce lásky, pochopení, odpouštějte jim, neboť většinou nevědí, co činí. Protože jsou obětí ovládacích programů, uvidíte, že se začnou měnit k lepšímu, nečekejte zázraky, protože očekávání ničí vztahy, jak jsem napsal v hovorech s Bohem, s Neálem Donaldem Volšem. Tyto důležité knihy zmiňují proto, že je v nich mnoho pravdivých a obecně platných duchovních rad, které jsou určeny všem, kdo se ptají na základní otázky o smyslu života a vztahu k Bohu. Probouzející se člověk nemůže hned na začátku své duchovní cesty číst nové zjevení Pána Ježíše Krista, protože by nebyl schopen tuto vyšší úroveň pravdy pochopit a přijmout, pravda má mnoho úrovní. Jak jsem už napsal, odkrývá se postupně, od jednoduché ke složitější, od specifické po všeobecnou a tak dále. Citát z nové zjevení Pána Ježíše Krista Boží rodiny. 22. kapitola. Ochrana před negativními vlivy.